Já jsem tak skalená. To vidím. Tak strašně moc. Vypili jsme asi 5 panáků, a vodky a 6 berenzů. No je úplně v píči. No a jako co? Já prostě chlastám, víš, jako šukám, chlastám, hulím a tak co, víš co, mám Fajn. prostě jako dobrý život. To je fakt fajn. Feťáci zasraný. Furt Hermiona šuká za prachy, ona je děvka. Cože? Je divný. To mě ještě nedala. Ani vyholená určitě není. Co? Kurvo. Je vyholená, já jsem jí měl už. A je dobrá. No tak to o tom... Trochu. Co trochu, ty krávo? Ach jo. Že jsi nedala dávku, tak jsi celá zas pomatená, ne? Máš depilovanou... Dobrý prachy. Jsi zase mrdala s Brumbálem v kabinetě, viď, že jo? Přiznej se, ty děvko jedna zastraná. Dělej, přiznej se. No a co, dobře platí. Co to máš s rukou, ty čuráku? Nic, co bys s ním měl? Nekoukej na mě. Nemám si nic. Jsi zase honil, co? No a co? Sperma je zdravý. Jestli jich nechceš, tak tě ho dám volízat. Harry si ho pořád honí, vole, večer ho slyším vždycky, jak mu to tam laská pod peřinou. Ty čuráku, nehoním. Aspoň kdybyste chtěli zaplatit. Tak bych možná jako... No a co? Ty jsi děvka. Chápeš, to jsi skurvená děvka, jak mě neseruš. Kurvo. Si aspoň vydělám. Jdi do prdele. Tak. Já bych vám jako chtěla nabídnout 2 gramy hulení. Dobrýho hulení. Jen za 200 pade. Kde to si ženete? I love you. Neříkej I love you, to je moje děvka, vole. I love you too. Platíš dobře? Prosím tě, neplatí ani svojí mámě, vole. Ty vlasatej čuráku, ty jsi měl keci na moji mámu. Já mu ho zabiju. Nech toho, Harry. Hele, hulíš každému čuráka. Hulí. Znáš Boba Marleyho, Harry? To máš takový debilní otázky, debile, radši drž hubu, jo?